Čau ty lidi, vítám vás dnešního videa. Dneska si budeme otevírat boxy Pokémon GO edice a ještě teď máme tuto věc a jdeme se zatím otevřít. Já vím, co tam je, ale uvidíte, co tam bude. A to vám potom řeknu, proč jsem si to zrovna objednal, zrovna tuto věc. Ano, je to nové album, protože už mám jedno album zaplněné, takže to si potom otevřem a uvidíme, co nám tam připadne. Takže si jdeme otevřít tento krásný box a doufám, že se to nějak nepoškodí, protože chci si to nechat. No, ale asi se to bude muset radši tak roztrhnout. Protože jináč to fakt nejde. Co to je? Tak. Kurňa, co to je? To nejde skoro ani otevřít. No tak pravda. Takže máme to otevřené. Sorry, že jsem to tak zničil. A máme tady toto. To s Charmandrem. No, to si ukážem. A máme tady ještě... Sorry, že jsem drcel do kamery. Máme tady toto. To jsou ty kódy. Klidně si to opište. A jdeme si to otevřít, takže... Otevřem. A... Tady mám pin, takže když to tak otevřem, takže ho vytáhnu. A mám tady takového Charmandra. Nám tady bude pomáhat. A tady máme dobré karty. Takže první je tady kód. Zase si ho opište. A teď... Jdem na tu věc. Charmander. Kurňa. Holo. Pěkný. Uvidíme, jestli nám padne tady Ditto. Takže máme tady Charmandra. To si dáme tady tak na bok. A já si vyberu ty balíčky. Tak. Vlastně hodíme dopryč. Charmandra, tady toto si taky oddělám. Dám si ho na bok, ať se to nepoškrábe. Máme tady 3 balíčky Pokémon GO. Takže jdeme na to. Mám nápad. Nebo já se vám zvolím, to otevřu. Musel jsem si zajít pro nůžky, ať se to otevře líp, takže uděláme jednoduše. Tak. A dívejte, akorát, že ten pek je prostě nádherný. Prostě pěkný, se nerozbil. Doufám, že jsou otočené ty karty. Dobrý. Ale mně se zdá, že v edice Pokémon GO tam bývá pořád černý kód. Tak odděláme. Dáme si. 1, 2, 3, 4. A tady je ta dobrá karta. Tady. Nebo tam ještě může padnout Radiant Charizard. Takže ohnivá energie. Lunatone. Trainer Rare Candy. Unfazant. Sorry, když tak to čtu blbě. Fakt sorry. Já to moc nečtu moc. Onyx. Vibarel. Meltan. Magikarp a teďka by měl být reverse. Ne, tak ještě jedna, teďka je Apom. Reverse Venusaur. To je, a tam je něco. Co tam je? Mewtwo V, nádherná karta. Mewtwo V, takže tady spadly dobré karty. Venusaur, Reverse Holo a Mewtwo. To jsou 2 nové karty a ještě podíváme se, jestli tam nějaká karta nebyla Ditto.
Ale pole, ne, vlastně bývají jenom reverse holo karty. Ne, ale to je jedno, ale máme dvě první dobré karty. To je fakt nádhera, takže potom uvidíme, já doufám, že nám tady padne Radiant Charizard. Protože já bych chtěl někdy Charizarda, mám jednoho Včkového. Ale je to edice 20, nebo je to 25. výročí. Tady máme sloupouka. Ano, já si myslím, že tam jsou pořád černé kóry. Raz, dva, tři, čtyři. Hodíme dozadu. Tak, ať nevidíme, co je vzadu. Takže je tady tato energie. Já doufám, že nám tu něco padne i zase Rare Candy, ale už nám padlo, takže jsme v pohodě. Na skoro ti sami sloupou, sloubrou, Larvitar, toho mám, toho taky. Toho nevím, Rattatu to mám reverzolo. A je tady Pidovu. A poslední... Ne. Mohlo Moltres. Už jsem myslel, že tam bude ten Charizard. Nevadí. Máme další dobrou kartu. Ale vlastně v každém balíčku, když nepadne nějaká dobrá, třeba nějaké Včko a takové, tak vlastně nám padne jenom holo. To je dobré, že tady vám padne, že si můžete rozšířit sbírku holokaret. Takže uvidíme, co nám padne tady v posledním balíčku. Jdeme do posledního balíku a doufáme, že nám tu padne ten Charizard a že se nám to zlepší. Protože, ale jakože Newtwo toho ještě nemám ve své sbírce Pokémonů. Vinosaura toho mám, se mně zdá, a Moltresa taky. Takže uvidíme, raz, dva, tři, čtyři. Tak, kartrix si dáme. A tady taková energie. Pokéstop. Steelix. Xatu. Raticate. Tranquil. Bulbasaur. Ale to je dobré, máme Vinosaura a Bulbasaura. Natu. Ampipom. Chancy. Takže tady je jasné, že nemáme žádného Ditto Pokémona, což je velká škoda. A máme tady... není to nic zásného. Ale počkat. Ježišmarja, no. Nic nám tu nepadlo. Ký Articuno. Nevadí, co se dá dělat. Ale já si myslím, že za dnešek dobré výkony. Jakože dobře, sorry, že jsem dlouho nevydal Pokémoni, nebyli. A teďka si ukážeme ty čtyři nejlepší Pokémony, takže napřed tu byl takové holo, potom tu byl Articuna a Moltres, to jsou zatím ty hola. Potom jsme tu měli reverse holo Venusaura. Já doufám, že je v krásném stavu. Jo, je v pěkném stavu. A reverse holo Venusaur je dobrý Pokémon. A teďka jdeme do té poslední části. Newtwo, nádherná karta. Není moc poškozená. Ale fakt nádherné. Takže tyto Pokémony si dáme teďka na bok a půjdeme si otevřít to. Jo, ještě tady je takový krásný Charmander, ale to je promo karta, to jste viděli už. Teďka si jdeme otevřít toto. Sorry, nevleze se mě to do záběru. Musí to trošku zmenšit. O, tak třeba nějak. Aby se tam nějak vlezlo. A budeme to rozstříhnout. Ale jakože jsou fakt dneska spokojený. Protože já na Pokémony nemám tak velké štěstí, aby mě jako něco padalo. A máme tady krásné velké album. Pokémon Trading Cards Game.
Jestli to otevřeme, tak je to tady toto album, takové to velké. Podíváme se. Tak, pěkné. Takže si tam půjdeme vložit nové Pokémony. Takže to dneska by to bylo všecko. Dejte like, odběr a budu rád, když tady dáte jsme tak takový. No, to je jedno. Prostě dejte lajky, odběr a pro další Pokémoni videjko se mějte a čau.